the fuck? Kámo, co se tady děje, what the fuck? OK. V pořádku. Vůbec nevím, co se tady děje. Dobře. Vůbec, to vypadá, když jsi to se mnou nikdy nepřišel vyřídit, ty krásu. Ten pocit, jako přijdeš, kámo, do svý k tejhle stodoly, kde máš zaparkovaný stroje a tady prostě tohle najednou. Dobře, no.